Pavle, jsou nějaký nový mody doslova... a update modlist? Něco novýho by tam mělo být. Nech se si kvapit. Pavle, nebudou tam ty skákající cecky, že ne? Nebudou tam ty skákající cecky. Pavle, co je gambling machine? Pavle, ty jsi tam dal gambam Pavla. Ne. To je nejlepší mod, Pavle. Konečně něco dobrýho. To je důležitý mod, to je velice důležitý mod. Jseš neviditelný. Proč jsi neviditelný a vypadáš jako... Jseš neviditelný ty? Ty jseš... Co to děláš s těma očima? Ty kozy jsou rozbitý asi teda. Ježíš, díky bohu. Ne. Díky bohu, žádný velký cecky. Ne, já to rozbil. No jo, dneska máš půst. Dneska se koule vyprazdňovat nebudou. Ale budem to asi muset restartnout, no. Hovno! Ne! Ono to funguje! Ne! Let's f***ing go! Ne! To ne! Let's go! Konečně tě vidím, mám takovou radost, můžem hrát! Let's go! Pavle, máš radost, že vidíš tohle? Ty vole, jakoby včera jsem si to užil hodně, ale já jsem rád, že to funguje hlavně. Co to trvá je? Hele, on prostě na tom trval, já nemám co k tomu víc to říct. Počkej, hele, zepředu dobrý, ale má to recoil i na p***li, to je správná otázka. Kozy mi lagujou hru. Co to k***a je? Ty čo? To je dobrá fyzika, že? A je plně customizovatelná. To ne, to jak customizovat, co znamená customizovat, Pavle? No můžeš si customizovat tu fyziku, aby to bouncoval třeba ještě víc? Aaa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 a
Pavle. No. Mám pro tebe dobrou zprávu dneska. No. Dnes jsem já ten seriózní hráč, já ti tady budu pomáhat a určitě nebudu pouštět výpečky na boomboxu. No nebudeš, no, protože ten mod je rozbitej. Jak rozbitej? Je outdated, deprecated. Můžeme zpeněžit. Já mám jenom emotikony, gays prdelí jako za tej frajerek. Ty jsi úplně skučen. Ale je tady teleport trapa, tak to jde. Vojto, ty blá. Dobrý, no. Super, pecka, paráda. Já do mikrofonu mám nějaký chlupy a mě to šimrá na držce, vole. Konečně to funguje. Co? Jak ti skáčou ty cecky, ty debile! Skoč znova. Hop. Ty jsi všiml až teď? Aha. Jo, jak skáčeš, ty vole. Ty z toho vystřelila pistolka, ty chlípníků. Lucy! No. Prosím, pojďte za mým hlasem, je tady klíč, potřebuji odemknout. Kde? Prosím, pojď za mnou, prosím. Já jdu za tebou, kde jsi? Prosím. Potřebuji z vězení. Víš, jak jsi říkal, že jsem ti s***il tvůj chat? Já myslel zlepšil, já jsem viděl tolik koziček, že teďko nebudu týden honit, já je úplně skvělej, všichni se baví, jo, to, Pavle, já si myslím, že pozitivní s***ání energie je dobrá s***ání energie. Já si myslím, že jsi ten čet tím, že jsi hrál včera Fortnite spíš. Ne, to ne, jsem hrál s Alkanem, to bylo v pohodě, takže jsem je naučil jsem ho GG Alkanem. OK, tak to, dobře no, jo. Yes! To je klika docela. No, ne asi, ty vole, on reaguje na Clash, pak si zapne Fortnite s Alkanem a pak ale nadává, že se mu s***čet, ty vole. Ale to já si myslím, že to ne, u Clash se lidi chovali, skvěle. Jo? Opravdu. Aha. Jo, bylo to po. Hele, ale já nechápu, proč ty si nainstaloval kumerský prostě outfity do Lethal Company a já teďko šel do horny vězení. Mně teďko, já jsem se zamknul teleportem do horny jailu. Já to nedělám totiž pro sebe, protože jsem natržený, já to dělám pro své diváky. Jo, okej, okay, solidní koupal. Ale ty tvoje kozy jsou tak velký, že lezou skrz ten motor. Ty to vidíš? Jo, aha, jako, aha. Já vidím. Ty tvoje kozy taky lezou skrz ten motor. No tak logicky, že máš stejný model, ty vole. Ty vole. Jako kdybych byl brunslák, už se zeptám, kolikátky máš. Ale schválila tenhle mod tvůj žena, teda tvoje žena. Miška o tom neví, nic si neříkej, Když jsi kamarád, tak nic neřekneš. Hoši, já vlastně nevím, jak jsme se sem dostali, já jsem se sem naportil za váma. To je deal.
Já no. Myslím, že celou dobu zná tu cestu, když já byl ve vězení a on se sem portnul. Ne. To bylo. Já vím velkou p***. Hele, ten fire exit, tady je fire exit, nice. Já to risknu, Pavle, já se nebudu. Unlucky, no. To se dá dělat. To se dá dělat. Děkuji ti za tvou službu, Honzo. Ten pořád stejně nahranej, ale. Tak tenhle to bude určitě. Hovno! Vojto! Vojto! Vojtichu! Vojto! On tam fakt je. Vojto, pojď sem! Tudy! Slyším. Tady, dolů. Tady. Dobře. No jistě, bacha, je tam slimejš. Je tam slimejš, ale... Jo. Našel jsem fire exit, Vojto. Ty p***, to slyším Melichara, to je hodně špatný. Ne, to je muž. To není dobrý, to je není muž. Melichara. Ne, nechoď za mnou! Tohle není běžný. Ne! Počkej, který fire exit, tenhle myslel? Který fire exit myslel, chat? Ne, nejdeme. U kterýho je hromada krve, určitě se myslel. Ne, ne, proč to dělá, ne? Ne. A to už je vybitý tato baterka. Ty p***** at midnight. Jsem tam hodil řitní Tokyo Drift. Prvá. Já nemůžu otáčet kameru. Á, mimik, ty vole. Ne, to nejsem já! Pavle, drž hubu. Pavle, drž piču. To je slepá. Nice. Ty vole, on to našel. Našel, no, ale nesíhá to. Vypíráme hubu, no tak co mě zavrlo? Tomu se říká kozy z boltů. No jo, zdekl a už ani můj největší top zono nemá. Necháte se tam pozabíjet. Ne, Melichare, ne. Melichare, jdi pryč. Melichare, jdi pryč. Pavle? Rom. Jaký Rom? Rom! Jaký Rom? Rom! Hej, jako hajzet! Rom! No a tak odpověs ale. Hele, já myslím, že musíme odletět. Melichar si myslím, že ho sebrali teďka. Počkej, on má tu baterku, počkej, já jdu pro ní. Ne, letíme pryč! Neleď pryč! Tam je baterka, to je cinkačka, ty debile! Ale to je mimik! Já ti prdám mimika do řitě! Melichar, to je vůnče na druhou stranu prostě. Melichare, Vajgane, kam odešel? Kde to dropnul? Ty se mohl pozrieť na monitory, kde je, no tak jako... Hajzet říkal, že... Ok, já to prcám. Pavle! Oni tě tam nechali, nejsi naštvaný lehce. Nejsi lehce frustrovaný. Ne, prostě teď v hlavě nedokážu tohleto zpracovat tu situaci ale, jako realita. Já se omlouvám, ale jako tam nešlo realitu. Jinak to udělat. Tady byl mimik a my jsme zavřeli dveře a odletěli jsme. Já byl ten mimik. Já jsem ti to říkal, Pavle, že máš zůstat tady. Taky jsi mi říkal, že Flygun f***ti, já tam hrám Flygana ve skutný pouště jak idiot, ty vole. A on říkal, mezi tím prostě Melichara. To tam odnese. Úplně jenom vidí, jak je to tam cinklo, že odnese tu baterku a já tam prostě jak pokládám, teď jenom vidím, jak ta loď lede, prostě letí pryč. Pavle, proč takhle, země, proč takhle si blázni země. Pavle, já jsem proč si včera nevšiml, že by si takhle řval po Van Strixovi. Teď jsem to chtěl říct, já jsem včera byl na... Veš, vždycky jenom po nás. Pavle, včera jsem byl na streamu, koukal jsem, jak jsi mluvil s Bugstrixem. Kterýma hraješ tuhle tu hru, my jsme jediní, po kterých řveš, řekni mi proč. No, ne asi. To je pravda, Pavle, na nás si dovolíš, ale na international kamarády já jsem koukal, to bylo. Ne, Bugsy, promiň Bugsy, ahoj Bugsy, tady na mě tady zveš, ty vole. Dost dobře Bugsy, víte, že jsem ho tam jebal taky včera. Republiky bych bez tebe nedal. Fakt, jako by hodně pokrytecký, Pavle, počká, nečekal to... jsem se, jak to budeš chovat ke kamarádu. To je to steřek, ty vole, to steřek. Bugs skoro na mistrovství České republiky nedorazil a uprostřed zápasu šel plít na hajzl. Protože měl kocovinu jak debil. Ty vole, no. Ale tak jakoby to určitě nebyl jediný v tom gaming houseu, kdo měl takový stavy. My jsme neměli gaming house. A co to bylo? Jo, ty myslíš rok 2016, tak to byl Shook House. Kdy Ježíš, oni tam zase mikroanalyzujou to, co jsem... Dobrý. Ale kdo byl na seznamu? Kdo byl na seznamu v tvým gaming house? Měl boostovat. Jakým on seznamu? Šifaják. No, jako Epsteinův seznam. Kdy viděli jste, kdo všechno navštěvoval tvojí bylu, Pavle? To jo, no tyve, to budou muset odtajnit až po 10 letech.
Hoši, vy... Hoši, jestli ty prachy projebete, tak nebude na Titán. A tohle je real, tohle... Čere, je to real? Čere, dá se takhle zdablit výplat. Kdo má 4000 zkušenou, 4000... Počkej, já to taky zkusím. Počkej, teď já. No jo, teď já. To? Počkej, pusťte mě k tomu taky. Do prdele! Kurva, teď se to posral tu gambu! Není to nakrmený, kurva, tak to na to nešajte. Vy debilové, už jsme to prodali, ty maty už jsou úplně vyšťavený, musí je počkat zase za měsíc, teď to... Okej. Yes! A teď kilo, pojď mi kill, čo? 600! Pičo, čum! 640 za hláče! Ty pičo! Jebe ti? Kdo je gambler? Kdo je nejlepší gambler? Ty jsi takovej haluzář, to není možný. Prostě já mám flašky za jedna a Vojta má za 640. 160 a... To zní jako Skinwalker. Jo, je. Je to Skinwalker? Tak máme lopa... Aha, máme lopatu, tak umlaďte! Umlaďte ho! Bez kozák. Dva, ten Vojta byl tam obral. Dobrý, ty srčko, Elko, ty vole! Jo, no. Ženy zvítězily! Ženy zvítězily! El. Žerme studené pisky, ty skutinu! Tohle by Backstrix nikdy neschválil. Backstrix normálně včera řekl kokot. Normálně, byl jsem u toho, jo. Jo. Ty vole, tak to normálně ještě řekl kokot. Jirku krále prdět. Tak. Wow, vole. Pavel si rád ty kozy pryč. Já vím, že ti to trhá srdce, já vím, že to je krutý, já vím, že to je ostrý a v podobě hodně, ale Pavle, musíme rád ty pesky pryč. Předtím to fungovalo skvěle, mimici, tohle všechno, utility belt, hele bomba, ale Pavle, já žádám tě o hodně, prosím, vzdal by ses aspoň těch virtuálních, aditejch, mlíkáren, seciášů, těch pětiček, těch obrovských cendiášů, dandáků, drndáků, blícha. Ne. Štefane, zaku, ukážem ten styl. Ty vole, on má prsten. Jej, prstýnek. Dám ti za to klíček. Bereš klíček za prstýnek? A? Klíč za prstýnek. Ne! Já nejsem rasista! Jako to celý extrémně vonky, fakt jako ty cecky jako 50% všeho, od performanců po výkonu prostě. Jo, Vojto, můžu za to cecky. Hodíme to všechno na ty cecky, jenom protože seš prostě šovinistický, no. Ne, asi Pavle, kinofob. Normálně ani diváci z toho nemají radost, jo. Pavle, jako, jak nemůžeš mít radost z tohohle, jak prostě? Jak, nechápu tě, jsi zblbě narodil. Ty jsi typický frajer prostě, čtyři kamarádi, chlapi, největší kamarádi od základky a ty pak to za máš skurví Spartu! Ivado, Vojto, věř mi, kdo nainstaloval gambu do téhle videohry? Řekni. Ty, ta je super, tu tam no. Nechal. Ty, tam no, vidíš to. Si určitě nepochybil, jo? No. Ale víš co, Češi, my jsme Češi, my si vzpomínáme jenom na to špatný. Jsi zemrt, Pavle, ty kozy si tu neměl dávat. Ukazuješ na mě, Melicharej, Pavele, tady. To je debil! To je debil! A ty jsi to taky poslal, že jsi mu nic neřekl na to, vole. Odpaduješ ho v tom. Co jsi to koupil? Kdo co koupil? Já jsem šetřil na ty skurvený obleky, abychom neměli už všecky tady. A nikdo to utratil. Takže poděkujte tomu, co koupil. Do prdele ten mod a pak nebudeš mu začetřit vůbec na to. Aby si neměl něco, co si tam modnul! A ty chceš to zase vypínat do píči už po pátý dneska, chceš to adtabovat, abychom zjistili, že zase budeš všichni neviditelní do píče! Ale tak tam nech základní. Tohle je jediná cesta, kozy. Já jsem ten Doctor Strange a teďka vám říkám, že tohle je prostě ta jediná realita, kde to prostě jsme vyhráli. Ne, já odmítám být v jediným realmu, a sice v realmu, kde všechny ženský mají prděl jako Felicie! Já jsem utek od Call of Duty, protože tam jsou všichni Felicie. Kiminá, a ty mě dáš do Lethal Company, ty zvíš. Hovno, jsme v menšnu. Kurva. Jsme v menšnu. Okay. Zapomněl jsem na chvíli na kozy. Nazdar, hoši. Počkej, po kom jde? Hele, já tady budu stát a budu čekat. Jsi tak hodnej, Honzo. Pavle, kdo vyhrál letos cenu šovinistický Twitch prasátko roku?
Já bych řekl, že Vojta, jak se mu nelíbí ty cecky tady. Já bych řekl, že ty, protože ty kupuješ tyhle ty ceny, který... Já vás nutím prostě si vážit krásky, krásy ženského těla, ty vado, a já, že jsem šovinista, jo. Doslova jsem vzal negativum tady této videohry a to je to, že nemůžeš být ženského protagonistu. Jau! Pojďme, dělej něco! Dělej něco! Bojuj! Melichare, ty zbabělče! Kvůli čemu píšete GG? Jistě, jistě, bojuješ, určitě, určitě. Kvůli čemu píšete GG? Pavle, já mám panenku. Nice. Počkej, co? Jsi paranoidní? Jsou tam věci? Jo, můžeš nosit, hajzete. Jinak děkujem, že jsi nám řekl, že jsi odešel. Tyko, jak děkuji? Tady je, ty vole. Ukaž tu lopatu, jestli máš od krve. Dívej se, úplně rozjebaná. Jistě. Úplně rozjebaná. Jo, jo, jo. Tak určitě. Já jsem tam měl... Doufám, že jde po tobě, doufám, že jde po tobě. Prosím, jak jde po tobě. Tady je velký hovno. Proč mi přijde, že ten Titan je úplně v ničem? Vždycky, když jsme na Titanu, jak mi přijde, že... Ty kokot! Já myslím, že jde po Melicharovi. Čete, nechte toho, nechte toho. Já musím nějakým způsobem roleplayovat tu ženu, když za ní hraju, ne? Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. To se mi nelíbí. Chodit po spátku, takhle. Tak já jdu asi do prdela, no. Kuci, kde jste? Kuci? Kuci? Co to do píči je? Co to za mnou dejchá, kurva fix? Oh! Proč tam za mnou dejchala nějaká... Ale no, tady je... Hoši, kde jste? Neříkejte mi, že zase jste všichni mrtví. Proč ten Titán teda hrajem, když nejste schopní přežít ani když kempíte venku vyloženě? To? Tak to má být. Ne, to ne... Ty máš můj skin! A nemáš cecky! A přežít vlastně vždycky každý den. Do píči, tady je to všechno rozmrdaný, holy fuck. Stovka, pěkně. Zatím se ten Titan docela vyplácí, boys. Ty pičo, Pavle, já tě, já normálně mám chuť ti ublížit v Minecraftu za to, co kurva dal za ty mody. Ježiš. Se bugujou textury, mě odlítnul obraz do stropu. Pak se mi tam kozami prostě zalepí levý oko, ty vole. Objeví se panenka, ty vole, bugu se ve dveřích, tvoje tlustá prdel se tam veruje. Pavle... Nemůžeš někdo svádět na kozy, Vojto, ty seš prostě jak ten nedobrovolný celibát tejpek. Ty za všechno můžou ženy, za všechno můžou ženy podle tebe. Mano, můžou za to. Kdyby se vrátil k základu, ženy nemůžou za tvůj posraný život. To teda můžou! Já potom budu točit vlogy na YouTube. Počkej, tady si ho musím zastat. Pavle, tady si ho musím zastat. Ve Vojtově případě opravdu můžou. Aha. Ty jdi do prdele. Kluci? Nechoď... Do prdele. Skurvenej Frederik, vole. Tak já jsem úplně v píči. Počkej, co je tohle? Hovno! Prášky na bolest, to dám Vojtovi. To... Kámo, odtamtať jsem přišel, proč tam jsou dva nutcrackeři a pavouk najednou? Ne. Hoši! Kluci! Pomozte mi! Haló, Freddy Fazbear? Díky bohu, ty vole, konečně vidím cecky. Že jo! Ale Melichare, ty si...
Co mám dělat s tou malou píčou? Kamo, měl by si zdát na ty astma, vole, nějaký přípravek. Nějaký stříkátko. O můj bože, já už se tam nevracím. Proč do prdele? Jsem paranoidní už druhou mapu po sobě. Ty vole, ale to tady zbylo hezky, kau, ty jsi tady na mě nachystanej, viď? A tohle je taky dobrý. Jak se to vlní, to je super, já to mám přímo v držce. To je ono. To je dobrý. Jo. Konečně si to můžu užít, až mi do toho kecá ten plešatej debil. Pavle. Já o tebe mám seriózní obavy. Co to kurva děláš? To už není. Married by the way. Married by the way. Pavle, jaký to je prostě bejt muž přes 30 let? Já to prostě potřebuju. To jsou videohry, to se nepočítá. Já nevím, o čem mluvíš. Já... To je první, vypadni se. To bylo jasný, no. Mně to bylo jasný. Já se omlouvám, Vojte, já jsem fakt nechtěl připomínat absenci kost v tvým životě tady tímhle modem. Fakt, omlouvám se. Dobrý, nepokoušej to, prodej to, dokud můžeš. Potřebujeme splnit kvótu, vy mamrdi. Neslyším vás, pořádně kurva. Potřebujem splnit kvótu. Dobrým to, kurva. Já se pochčiju. Kamo nás vyrazí. Nás normálně vyrazí. To je takovej hned. Ten Pavel, já jsem to prostě ztratil. Pojď. Kurva. Pokračujem. To je v píči. Já chci bejt. Yes, let's fucking go! On to dokázal znova. Musíš zdablovat, ještě ty blázne. Mám to zdablit na... Jo, 376! Mám to zdablit na 1300, mám to zdablit na 1300. Ne! No cap, no, bez čepičky. No cap, bez čepice. Bez čepice. Já to tam dám, mám 300, mám fén za 376, já to tam dám. Dej ho na 3 litry. Pojď. Jo, 700! Pičko! 700! Blázni, jdu na to! Obrázka 680, točím. Mrtka! 340! Znova! Ne! Jesus! Ty koko, to jsou haluzáci, to není možný. Pojďme to dát na 2 litry, dej tam dublík. Kamarád, mám... Zdabluj to na 2. Dej to na 2. Kámočko, na 2. To Pavel nikdy s žádnou partou nedal. Pojďme to dát na 2 ještě. Kolik máme teď kreditu? Já chci utility bail. Ne, Vojto, dej to tam. Buckstrix to včera nedal, dej to tam. Buckstrix to nedal, ten Fed nás potahá. Tvoje jeb na to, když tam bude 2, tak bude chtít 4. Pojďme na 2. Neskončí, mrdej to. Pojďme! Let's go! Ej! Kudí 2040 obraz. Kamaráde, tohle už je bod. Já to jebu, já nemůžu, já se už to nevydržím. Vypadni z toho, vypadni to, ty kokot. On to udělal. Jo! 1500! Počkej, se poraď, kokot. Když to zdablu ještě jednou, ten obraz bude mít větší cenu než moje top dono. Jo, ještě to padne na čtvrtku. Počkat, Herdin mi volá, počkejte, zeptám se na jeho názor. Čau, Pavle! Pavle, má to tam dát na čtverku? Okay. Už takhle máme do... Okej, okay. Řeknu jim to. Okej, řeknu jim to. Pavel říká, že do toho máme jít, že čtverku již nikdy kvotu neměl. Tak to tam dej! Ty vole, měl bych. Počkej, Pavel teďka volá mě a chce mi říct, co si o to myslí. Počkej, já se ho zeptám. Haló. Ano, Pavle. Jděte na to, když tam budete i 4 páci, tak budete ti bosu, to nikde skončí. Prodej to, já chci hrát, kurva. Jo, chápu. Hele, Pavel říkal, že Buckstrix to včera vzdal hrozně brzo a že chce, abys to tam poslal a protočil to, dělej. Okej, jsem snad Buckstrix. Let's do it.
Do piče, děvka! Dej to tam znova, dělej, nevzdávej to. Za chvíli jsem běh. Hele, v tom případě, nebojte se, já mám ještě fén a zachráním to, OK? Ještě, musíš to zachránit, jsme v píči. Ještě není všem dům konec. Nejeb na to! Tohle byla cená lekce v gamblingu. Do prdele. Okej, hele, správnej gambler, nikdy neodchází domů s výhrou, takže pokračuje. To je pravda. Jo, triple kill, ty pičo! Hajzen, 98% gamblerů přestává před velkou výhrou. Jestli nemáš je aspoň 2,5 litru, ještě to tam pošli. Dávám to tam. Do prdele, pojedeš na nule, ještě furt je prostor. To půjde. Jo, 5600! Pičo! 5600 za fén, ty vole! Kámo, ty jsi magor, okamžitě rollkinga. Hoď to. Viděl jsi už někdy fén za 11 000? Ne! Hajzet, musíš na to myslet ekonomicky. Řekni, ty vole, dokud nikdo z nás nemá 5 000. Volá mi Pavel, chce mi něco říct. Poraď se s expertem, poraď se s mod expertem. Hajzete, já přísahám bohu, já to myslím naprosto vážně. Vyser se na to, prodej to, aspoň si můžeme koupit úplně všechno, na co si vzpomeneš v téhle videohře. Jeb, na to ti říkám, A jsi si jistý, že to za to stojí? Nedělej, že ti to povoluju, ty idioté, okamžitě ten fan prodej. Spadneš na nulu a nedáme kvotu ani, ty demente. Jo. Kámo, já jsem v životě neslyšel Pavla tak nadšenýho a tak plnýho dopaminu jako teď. On mě doslova prosil, že mi pošle tu samou podložku, co mu dala Míša k Vánocům, když tam ten fén pošlu. Tu podložku, kde je Míša s prsama. Doslova tu podložku. On prostě hrozně chce, já to tam dám. Pavle, jenom kvůli tobě to tam dám. Dej to tam. Najednou je kozy motivujou. Do píči. A já, že mám problém. Vy mně budete říkat, že mám problém. Jeden dobrý mod si nainstaloval. No nic. Asi budem muset dát jeden rychlej restart.